Už vím, očko více. Pustý maják. Bez zranění. PV 731, cesto. Slyšeli jste to také? Příjem? Ano, mělo by se jednat o železniční přejezd Očkovice, příjem. Odstudují, takže teda poslání, abyste to překontrolovali, pak už by to bylo v rámci SŽDC, příjem. Ano, zprávě rozumím, zde to jako myslím, že je jednat, příjem. Co potřebují? Tam nevidíme. No, čekáš tam na trsíš počívač? Jde ten kolem, ne? Jsi si volně. Takže tam pokud. Počkej, tak za sto. Já tam vylečím. Skočíš tam? Dobré, ale... Já bych tady nebyl, když tak. Jedná se o střed rychlíku s ruční kolejovou bruskou. PO je 100 z DPFM 701, jsme na místě železničního přejezdu, vlak tu není žáden, železniční přejezd je zvednutý, nikoho tu nevidíme, není to, je to ve směru k nádraží, anebo ve směru na Jablunkov, příjem. PVM 731, nebezpečená, to mělo být od Jablunkova, že ten vlak je od Jablunkova směr na mosty, takže tam ještě zavolám, protože jsem řekl, že to bude zvyšovat ještě přesněji, a na tomto přejezdu jsme se zhodli, protože on řekl, že to je kilometr 124 až 200 něco, já vám teda řeknu takový, že vám zavolám, ano, vysílačko, příjem. Ano, rozumím, příjem. Kilometr 194, což? Tu je 190. Dívejte se na kilometr, co vnikají, až vidíme kilometr. Máme vysílačky za proton vůbec, kdo? Jo, mám to. Je 291. Aha, takže my musíme zpátky. Dobré, Petě. Povíte Peťovi, že je zpátky. Tam ní má přejezd. No, co? U čeho? Tady u Štěrby.
U chalupy u Štěrby, anebo u Štěrby? U Piły. U Piły, a? Dobré, tak už tam jademe. Dobré, čest. U Štěrby, u Piły. Takže z vrchu, jo? Ja? Na Pomsku. PV 7600, ještě vyčkejte, dispečer, takže jdete, kde teďka hezka zjištěla, to byla vždycky příjem. PV 100 z DPF 7601, takže máme informaci, že to je úplně Štěrba, takže pojedeme směr Polská cesta a přijedeme z vrchu železničního přijedeme. Takže ještě jedno, jak to bylo, a to můžu říct, 111, 123, 4, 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 Samozřejmě tam dojedejte prvnímu, čím se přijet. Ano, správně rozumím.